Ahoj děti, podíváme se na násobení a dělení čísly 6, 7, strana 10, cvičení 1. Správnou možnost označte křížkem. To je zadání. Tak jdem na to. Za vodu z vodovodu se musí platit. Je to pravda? Ano, je to pravda. Za vodu z vodovodu se musí platit pozor, pokud však máte u svého domu svou vlastní studnu, z které čerpáte a používáte vodu, tak za ní platit nemusíte. Ale tady je napsáno z vodovodu, takže z vodovodu ano. Jdeme na další výrok. Za vodu zaplatíme podle toho, kolik vody spotřebujeme. Co myslíte? Ano, i toto je pravda. Takže kdo se koupe jenom v plné vaně, platí více než ten, který se koupe třeba ve vaně, kde mu stačí jenom polovina vody. Tak. Poslední výrok. Všude ve světě mají dostatek pitné vody. Je to tak? No není. Jsou na světě místa, ale i v České republice, kde dostatek pitné vody není. Takže co s tím uděláme? Budeme šetřit? Zkusíme to.